No, dnešní zápas se hodnotí špatně, protože jsme prohráli s Jabloncem. Musím říct, že Jablonec byl aktivní s míčem. My jsme od začátku do té 20. minuty byli takový trošku zakřiknutý. Je vidět, že jsme nehráli utkání a vlastně to období koronavirový, který u nás proběhlo, nebylo optimální na kvalitní trénink a na tu soudržnost toho týmu. A dneska se to, myslím, že plně projevilo, protože jsme neměli takový ty podražený míče a nebyli jsme dostatečně agresivní v těch soubojích, kdy normálně bejváme. Přičítám to k tomu, že jsme neměli úplně takovou tu sílu, takový ten drive a soupeř nás potrestal hned druhou minutou. Jsme si dali vlastní gól, pak si myslím, že od té 25. minuty prvního počasu jsme se trošku zvedli, jsme srovnali vlastně z penalty, ale celkově, nebo takhle na druhý poločas se odvíjel podobným duchem. Myslím, že jsme se zlepšili, ale nebyli jsme schopni dát branku na 2-1, aby jsme vedli, to by nám určitě pomohlo. Takže tím, že soupeř zvýšil skóre, pak už to pro nás bylo složitý a ten zápas jsme prostě nezvládli výsledkově. Teď už k dotazům novinářů, děkujeme za zhodnocení. První dotaz, jak zápas ovlivnila rychlá inkasovaná branka? Vypadalo to, jako kdybyste se až do penaltové situace nemohli dostat ke své hře? No, to je to, co říkám. Musím říct, že z mýho pohledu nám dneska scházely strany, ať to byl Pešek, Matoušek. Takže ty rychlý výpady, co máme, dneska úplně nebyly ve hře a takový to rychlý otočení hry. A tím, že jsme tu rychlost neměli, tak jsme museli trošku víc kombinovat a to není úplně naše doména, takže to nebylo úplně ono. Další dotaz, co říkáte na další proměněnou penaltu Kamsomary? Díky čemu je z penalt tak efektivní? Je to třeba dobrou psychikou? Tak já si myslím, že Kamil má určitě dobrou psychiku. Zaplať pánbu, že udržel nervy s Apoelem, kdy jsme postoupili v 90. minutě do Evropské ligy. A zatím je dává, myslím, že nedal maximálně jednu, takže OK, bylo přeju. V závěru jste se nedostali do tlaku, navíc jste inkasovali po třetí. Myslíte, že mohla tým nějak rozhodit smutná zpráva trenéra Pavla Hofticha nebo dlouhá pauza áčkové sestavy, která nehrála od Červené zvezdy? Tak to si myslím, že je ten hlavní důvod. Samozřejmě úmrtí v rodině trenéra není nic jednoduchýho. Samozřejmě jeho přítomnost na lavice a v kabině má svoji kvalitu, takže to určitě mínus. A co se týče toho zápasového vytížení, tak prostě špatně, když fotbalisti nehrajou zápasy a na nás se to dneska projevilo, protože ono trénovat je prostě trénovat. No. Liberec domácí derby prohrál teprve podruhé v historii. Jak mrzí, že jste neprodloužili dlouholetou šňůru? Tak to mrzí 100%, protože kdyby jsme potvrdili body z Teplic, tak jsme se zase posunuli do té top pětice. A i když jsme pořád v té vrchní půlce, tak to prostě zamrzí. Zápasy doma vždycky zamrzí, kol s Jabloncem. Takže mrzí ten zápas. Jaká je to ztráta vzhledem k výhře v Teplicích? Ten výsledek se v podstatě anuloval. To je právě ono, to, co říkáme, že člověk v Teplicích jsme mohli prohrát, dneska vyhrát. Určitě by to bylo lepší, protože s Jabloncem se to počítá dvojnásob, ale takový je fotbalový život. V Teplicích jsme zvládli perfektní utkání, jiné v top sestavě, ale zase jsem říkal, nebo říkáme, že skvělý je, že tyhle ty kuci, který úplně dostávali šanci, hráli. Na tribunách sice chyběli fanoušci, ale při pohledu na lavičky se zdálo, že derby bylo hodně vyhecované. Co jste si v prvním poločase tak dlouze a emotivně vysvětlovali s Petrem Radou? No, tak to jsou takový ty trenérský joky. Tak trenér Rada je impulzivní, je to zkušený trenér, tak jsme si tam něco odpověděli, ale úplně v pohodě. Co z dnešního zápasu vyvodíte směrem k zápasu proti Hoffenheimu? No tak nechci podceňovat rozhodně Jablonec, ale srovnávat Jablonec s Hoffenheimem taky asi úplně nejde, takže budeme se snažit připravit co nejlíp a zase si myslím, že
nás to zase by mělo trošku nakopnout v ostražitosti a v tom, že tam budeme muset dát prostě víc srdce, bez toho se hrá fotbal prostě nedá, víc války na tom hřišti. A poslední dotaz, byli jste s trenérem Hovtychem během zápasu v kontaktu? Byli. Děkujeme. Pohodě. Dobrý den, trenére, vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání 8. kola Fortuna ligy mezi Libercem a Jabloncem a poprosil bych vás o úvodní hodnocení zápasu. No, tak dneska se mi to hodnotí dobře, samozřejmě do toho zápasu jsme vstoupili tentokrát velice dobře, ve třetí minutě jsme se dostali do vedení, i když to byla branka vlastní, ale ten důraz z té naší standardky tam byl, takže jsme se dostali do vedení, myslím si, že jsme hráli poměrně dobře, nezatáhli jsme se, hráli jsme pořád aktivně, domácí jsme prakticky do žádné šance v těch prvních, já nevím, 15-20 minutách nepustili. Paradoxně jsme my, nebo ne paradoxně, ale mohli jsme se dostat do vedení 2-0, kdy měl 100% šanci Šranc, ale Guen tam dobře vyběh, zmenšil mu střelecký úhel a zabránil 100% gólu. Pak jsme prakticky inkasovali úplně zbytečnou penaltu, která vrátila Liberec znova do hry. Myslím si, že takovýhle situace musíme vyřešit jinak, byla to škoda. A šli jsme do poločasu nebo do kabin s 1-1 a já jsem radši burcoval druhou půlku, protože jsem na nich dneska už viděl od rána, že ta koncentrace byla velká. Ta připravenost na ten zápas už byla tenhle ten týden lepší. A do druhého poločasu jsem radši upozornil, aby jsme hráli aktivně, spíš ještě vejš, aby jsme dostali domácí pod větší tlak, takže to se nám splnilo. Já si myslím, že druhou půl jsme dobře kombinovali, že tam Venca Pilas, Vojta Kubista i Šranc, který udržel hrozně moc balónů na Tyžanyho i na Jugase, a klíčová role Považance, který tam, myslím si, plnil dneska tu roli Tomáše Hvíčpana, hrál velice, velice dobře. A i ty rychlý kraje nám dneska svědčili, a i to byl Pleštil, i Venca Pilas. Ale hlavně, co mě dneska potěšilo, musím říct, že oba dva stopeři dneska si poradili, myslím si, že možná tam bylo 20-30 dlouhých nákopů na Jusufa a potom na Rabušice. A myslím si, že to uhráli velice dobře, čistě v některých těch soubojích, tak z toho jsem měl radost, protože jsme složili novou stoperskou dvojici, Zelený, Martinec, ale musím říct, že obstáli, takže z tohohle pohledu jsem rád a my jsme pomalu už ke konci přejímali ty otěže, dostali jsme se do vedení 2-1 a pak dobře zahraná standardní situace, kdy Zelený se tam dobře pověsil a dal na 3-1 a pak už jsme tu hru, dá se říct, i trochu rozkouskovali, ale domácí zase zlobili jenom s dlouhýma nákopama, s kterýma jsme si poradili, takže si myslím, nechci být, ale vyhráli jsme zaslouženě, takže já jsem spokojený a já jsem hráčům poděkoval za ten výkon a řekl jsem jim, že tenhle výkon, kdyby opakovali doma s Brnem jenom 30%, tak jsme vyhráli i s Brnem. Bohužel je to pryč, ale tohohle derby s Libercem a vítězství 3-1 si hodně cením. Myslíte, že tomu mohlo i pomoct ta vaše promluva k hráčům, když jste se vrátil vlastně po té karanténě? Tak určitě ne, že stoprocentně, ale určitě. Já jsem s hráčem a na tréninku jsem jim řekl, že prostě pokud tady já budu, a tak na ně budu křičet a musí se s tím smířit a budu je dostávat pod tlak, protože pokud to nebude, tak už nebudeme vyprávět něco. Samozřejmě můžou se věci nepovést, ale já už jsem viděl celý týden ten příchod, jak už jsem přišel v pondělí. Ten trénink začínal v 10, já už jsem byl tady ve 3 v noci, kde jsem počítal minuty, abych mohl vlítnout v 10 do té kabiny. Takže tam jsem vlít a těch 30 minut si myslím, že mě dlouho už takhle neviděli. Nechci říct, že bych někoho zastrašoval, urážel, to v žádném případě, ale tu motivaci jsem chtěl na ně přenést a ten celý týden prostě byl v jiný režii, nechci říct, že bychom se nějak mydlili nebo něco, ale cítil jsem od těch hráčů ostražitost takovou
a nechci říct, že teď jsme vyhráli, může to být za týden jiný, hrajeme s dalším těžkým soupeřem, ale znova budu borcovat, protože pro mě zatím nejhorší zážitek tím, že jsem dostal tu nemoc, ale 10 dní jsem ležel s tím spackaným zápasem a to bylo pro mě to nejhorší, co jsem zatím ve fotbalové kariéře zašil. 10 dní, nemohl jsem se nikam, a kdyby nebyla hygiena, která by mě kontrolovala, tak jsem přijel i přes zákaz. Ale jelikož dodržuju ty věci, tak jsem musel bohužel 10 dní to v sobě dusit a v pondělí to se vysypalo. To bylo, jak když vyvezete záchod. Jablonec vyhrál v Liberci teprve po druhé v historii. Jak vás těší tahle statistika, kdy se hrálo už 27. derby na takovém stadionu? Tak samozřejmě potěší, ale já na tyhle ty statistiky dvakrát, že jsme tady, já jsem tady hrál jednou nebo víckrát s Jabloncem, já nevím, 10krát, ale myslím si, že jsme tady nějakou remízu hráli, ale už jsme tady uhráli zápas, kdy jsme hráli 3-3 nebo 2-2, já už si to nepamatuju, a v 92. jsme kopali penaltu a neproměnili jsme. Takže to byly momenty, které ty vítězství by třeba jich bylo víc, ale já pořád si myslím, že Liberec je kvalitní soupeř a my jsme se měli samozřejmě s tím, že bychom tady chtěli bodovat po tom zápase s Brnem a to, co jsme si přece vzali, tak ty hráči dneska splnili. Může někdo říkat, nejsou tady lidi, není atmosféra. Ne, dneska jsem na hráčích viděl, že prostě šli, už v té kabině to cítíte, za ty roky cítíte, jak ty hráči vypadá, jaká je koncentrace, a dneska ta koncentrace, a myslím si, že zatím šli a to vítězství si zaslouží. První poločas jste dostal od rozhodčího žlutou kartu, můžete přibližit, za co jste ji dostal, nebo jste se snažil vysvětlit rozhodčímu? Tak snažil jsem se vysvětlit, že jestli penalta, která proti nám byla, o tom není diskuze, šel se podívat na video, bylo tam dva momenty, kdy Šranc tam byl, nejde se podívat, já video neberu, pro mě VAR není, neexistuje, a jestli rozhodčí odpískal penaltu proti nám, tak ji odpískal asi, že byla. Ale momenty, kdy tam pleštil v druhém poločase, jde, přeskakuje hráče a hráč zvedne nohu a zabrání mu k nějaký akci, a nejdeme se podívat, proto vám říkám, že to video je zavádějící. Takhle to úplně normálně. Ale mě video nezajímá. A já se budu rozčilovat, dostal jsem žlutou kartu, samozřejmě to k fotbalu patří a mám druhou za tu dobu, co jsem, nebo třetí, co se to zavedlo. Jako hráč jsem jich dostával víc. Následně jste se dostal do výměny názorů s trenérem Medinským. Co se tam stalo? Já si myslím, normální věci, tam byl faul na našeho hráče, já jsem protestoval, rozhodčí to neodpískal, nechal to bejt, trenér se na mě začne křičet, já se žádného trenéra nevšímám, já ani v tomhletom případě trenér Medinský, ať se všímá svých hráčů, já jsem se ho nevšímal, a aby mě upozorňoval Medinský, který mu je 53 nebo kolik, mě to ne, to ať si zkouší na někoho jiného, já ho ctím jako trenéra, vážím si ho, ale nebude mě okřikovat, co já mám a co ne. Na to ještě, i když si ho vážím jako fotbalistu všechno, ale do těchto, já nikdy soupeřovec trenéra nekritizuju, pokud není něco, a nebudu to dělat z trenérského hlediska, a trenér Medinský nemůže tohleto. A ne, já mu to klidně řeknu mezi 4 očima. To nejde. Já se ho nevšímám a on se nemůže všímat mě. To nejde. Nejde to. A vyřídím si to sám. Já nepotřebuji k tomu disciplinárku nebo něco. Já si ho vyřídím sám. Tak jo, to je všechno. Díky moc. Mějte se. Naschle, děkuju.